Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Vendou. A dneska tady máme další pokračování Evolution. Nevím, jak se to jmenuje, budem tomu říkat Tycoon, dobře, ok. Ale Evolution je lepší. No, Evolution Tycoon. No, víte, skoro jsem se trefila. Ježišmarja. Jinak máme tady krásný čtvrtý díl a tak trochu šetříme s Vendou. Jo, já bych se to koupil za těch 500 táců. Chápete to, on mi tady celou dobu říká. Tak šetři, jo, až bys měla 500 tisíc a on už to jako koupí? Jo. No to ne, já si tady koupím jako speed hezky. A mám stále 466 tisíc a už mám 5 kilo. A cože si koupil za 5 kilo? Tady tohle to na začátku. Jo, 4x speed, no tak to si koupím taky, už to mám. Cože, jak to, že máš tolik peněz? Co, jak to mám vědět? Jinak... u Vendy jsme vlastně si pořídili hodně věcí, já vám to ukážu takhle ze zhora, pohled, nevím z čeho, z letadla, nevím, něco si představte. To, co já dneska nevymyslím. Tak máme krásné už hradby, jinak stále nám sem lidi chodí, to vůbec nevadí, jsou tady naštěstí míru milovní a dělej si s náma fotky, jo, vidíte tady. A my hezky šetříme. Jinak v tomhle dílu musíme dokoupit všechny věci, které tady stojí za prd, které jsou takový jako strom, keř, chápeme se, ale určitě to koupíme. A zkusíme to dohrát v tomhletom díle a zkusíme se dostat do další doby a bude to pecko jední. Ano. Už jsem se vymluvila. No, já mám, hej, já už můžu ze 400 tásů už jí koupit. Už mám taky kolektor. No, paráda. Takže vlastně máme všechny upgradey na tom, u toho dropu, no. Jakoby. Jo. Takže už můžeme kupovat jakoby všechny věci, jako, co jsou kolem. Jo, můžem. Takže, a jdem jinak, na to. Kdo neviděl Wendy díl, tak koukněte se, už jsme vyzkoušeli vlastně ten prostředek a je fakt hustý. Teda je škoda, že tam dostáváte jenom 25. Furt, jako když tam jste, ale je to fakt dobrý. Hele, oni jsou tady i schody. Koukáme, jako já si trošičku říkám, jestli náhodou... Nebude druhý patro? Jestli tam nahoře něco ještě nebude. Hele, nějaký sochy, Maki, pojď, kup to. Wow, tady jsi to kupuje nějak hodně, hele. Ježiš, Maria. Ne, tak tady budou podle mě jenom jakože věci. Tyjo, musí se nechat, že to byl celkem dobrý nápad si všechny udělat ty dropy a tak. A teďka už jenom vlastně dokupujem. Trošku v tom mám teďka zmatek, ale dobrý, já že vlastně můžete chodit a jenom kupovat. Velký zmatek v tom mám. A tady jako vidíš, že potom máme ten upgrade, jo, ten za 4 miliony. Heč. Tak to bude jako hodně dlouho, za 4 Maki, mega. Vydělávat hodně dost, cože? Jo, jinak sem dáváme pak prachy, jo. No právě, teďko o tom mluvím. Hustý. Víš? Ale v pohodě. A my tam ještě nic dávat nemůžem, co? Ne, ještě furt, nejdřív to musím mít všechno koupený, no. To je pěkně trapný, já bych to dávala jako průběhem toho, co vlastně tady jakoby něco kupujem. Tak tady všechno koupíme, k čemu nám jsou tady fence? To nevím, ale hele, můžeme kupovat, já kupuju všechny ty věci venku. Hele, Aaronovej sword. Tak ten si pak vezmem. O, tady je hustý. Aspoň můžeme tohle bojovat proti beru. Těm ostatním. Hele, jde mi zabít. Promiň holko, ale chci mít další kill. Dobře. Ne, nepočítá se to? Jo, počítá. Dobrý, zabila jsem jí, promiň. Chudák holka. Snad to pochopíš. Chudák holka, to je hrozné. Ale ty to děláš taky. No a lidi už si zvykli, ale. Já teda ne. Hele, abych se přiznal, zvenku to vypadá fakt jako krásný hrad. Jo, já se jdu podívat. No, koukni se. A můžeš rovnou koupit dole ty pilary, jo. Jo, dobře. O, počkej, a dole taky máme nějaký věci, torčky. Počkej, tak já vylezu úplně ven, protože to chci vidět. Hustý, fakt hustý. Viď? Hele, torčky další. A celkem se mi líbí, jak to mám i vlastně tu zelenou barvu, takže to fakt jako vypadá i dobře. Vypadá to fajn. A docela se těším, příští další doba by měla být moderní. Takže vypadá to, že to bude třeba už jako fakt něco... Ne, že sci-fi to ne, ale třeba jako z dnešní jako doby možná. Jako, že to bude hodně jako pokrokový. Asi jo. Uvidíme. Přímo se jmenuje moderní doba tamto. Ale už mám i Ironový sword. A kde máš ty swordy? Nahoře.
Jo, ty máš tamhle na druhé straně, já mám na své straně mám ty, mám nějaký její stůl a takhle. Stůl? Jo, tady budem jako mít jídlo, jo. No. Jako chci říct, jako žranice. Jako vypadá to na to. Spíš asi ne, ale... Jo, jsi to dal opřes, to asi říkám, co to tam. Hustý, to vypadá fakt hustě. Musím říct, že fakt tahle ta zelená je fakt hustá a strašně hezká. Vím, že říkám teďka hodně často hustý, ale fakt je to krásný, že se to i k tomu hodí, jak to splývá i vlastně to světlo s tou zelenou a s těma stěnou a fakt to vypadá dobře. Právě, ale jinak makej dole, ty ještě kup ty pilary. Jo, už tam běžím. Kde si dělám foto já. Tady? Ano, tady to kup. Ty jsou torčky. To byly torčky, aha, já myslím, že to byly pilary. No nicméně, teďka už jenom stačí, když koupíme oba dva si svůj vlastní trůn. Trůn? Kde budeme trůnit. A venku všechno už máme? Ano. Počkej, tak to si jdu podívat, co tady je. Běž. No já už koupenej trůn svůj vlastní mám. Tohle mají být jako nějaký lektvary. Jasný, meče a knížky. Jasný, knihomol nejsem, mák taky ne a nějaký chemik to určitě taky ne. Vážně, ne? Teda pokud vím. Máky knihomol. To by asi ke mně moc nešlo, co? Asi ne, no. Hele, proč tady jenom jeden trůn, to je pěkně. No, tady je ten druhý, víš, ty jsi ho nekoupila tady, to je ten tvůj. Aha, to jako ty nemůžeš koupit, jo? Ne. Škoda, že jsi měl utratit 200 pade. Keci, mohl jsem, ale nechtěl jsem. Cože? Hele, tak co, máme to už to máme koupený všechno. Takže teďka už budeme šetřit, jo. Tahle ta doba už je hotová. Už tam mám peníze. Já už tam taky dávám. Takže 205 tisíc máme našetřených už. Jo. Dobře, já bych si myslela, že to budu ukončovat, nebojte se. Jinak asi bych dala teďka pauzu, aby jsme vlastně našetřili své ty 4 mega, protože to je fakt hodně. A my se uvidíme až u další éry, takže chvilku si počkáme. Lidi, už se hezky blížíme do konce, už nám chybí asi 30 tisíc a já je tam akorát teď. Jde tam! Mám je to a dáváme upgrade. No vlastně asi ho dal Venda. Jo. A já mám taky meč, takže ho jdu zabít. Radši si vem nožík do ruky, protože nikdy nevíš. Ty, teď se nějak začíná rozjíždět. A ten už je mega těžký. No, máme to. Máme to a já jdu dát ten free. No. Já to koupím dřív. Ne. A už to chce. Basic dropper, ok, ukáž, jak to bude vypadat. Schválit, co budem tentokrát tady dávat? Dala jsem podlahu. Ale zatím nemám... To vypadá furt stejně, co? To je jak, to je ropa. My těžíme ropu tentokrát. A jak to vypadá, počkej, co to bude jako dávat? Taková ta ropná stanice, vidíš? Ještě, jo, to jo, ale mě zajímá, co to bude dávat. Zase ingoty. Nemohla být trošku víc originální. Ne, musí se nechat, že to muselo být mega velký, jako těžký to udělat vše, chápeme se. No vůbec celkově takhle, jako aby to šlo do sebe, to jako fakt je to parádní, jak to je udělaný, no. Jo, ale je to fakt krása. Ten sword, který jsme koupili, no, tak je hodně dobrý. Ale je strašně těžký. Těžký? No jakože, aha, to seš ty. Jakoby když chceš někoho zabít, tak to trvá strašně dlouho, než vlastně ten meč jde dolů. Strašně těžkej. Jo, chápu. Jinak já už kupuju upgrader. Je, už mám taky. Tyhle ty začátky strašně mám ráda, jak to prostě trvá ne dlouho, prostě pohada, jakože hned na to svým způsobem máte a ne až za 100 let. Je to fajn, takový jednoduchý, no, na tom začátku. A za 20 táců už je další nějaká produkce. Jo, mně by se celkem Vendo líbilo, nevím jak ty, ale že bychom se mohli opět dostat do prostředka. To bychom mohli, jenže mi tady furt někdo zabíjí, víš? Tak já tam zatím jdu, jo. Jo, běž tam, utíkej. Běžím. Je, tamhle je to dračí ovoce. A tamhle máme meloun. A já chci, mám banán, ale já chci to dračí ovoce, Vendo. Já jdu pro meloun. Já jdu pro dračí ovoce. Dobře. Chci ho dostat. Wow, počkej, já jsem teďko něco získal a získal jsem 5 táců, jo. Jaha, ono to drží, ovoce totiž zdrhá. Ale mám ho. A kolik? Dostala jsem mega hodně peněz, absolutně nevím kolik, a mám 70 tisíc. Ty tak děláš si ze mě srandu. Ale ono před tebou zdrhá, jo. Co? To co je tohleto? Param? Šikana tohleto.
Co? Jak jako šikana? No šikana mě? Ne? Ne. Já koupuju tady další dropper už. Já jsem na tebe hodná. Dobře, no. Možná. Jak hele, tady nějaká, jo, to je bomba. Bomba? Jo, teďka jsem na ní šlápla. Kup si bombu, maky. A vstanu? Jo, dobrý. Hele, třešničky. Tak já jdu teda už doprostřed, jo? Už nejdu za dražším ovocem, ale už jdu doprostřed. Dobře, běž doprostředka. Se pak budu muset podívat na záznamu, kolik dostala to dražší ovoce, a nebo mi to napište do komentáře, to bude možná jednodušší. A, ananas. Ananas. Beru. A já jsem uprostřed. Jo, já tam jdu taky. A jdu ti pomoci. Ale zatím žádný prachy nedostávám. Za jabko dostávám já, tisícovku, to je dobré. La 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 la, jsme tady. Tu holku zabijem. Nice, paráda. Ha, už dostáváme pade, minule jsme dostávali vlastně za naší éry 25. To a teďka je to pade, takže tím pádem každou éru dostáváme víc a víc peněz. Já si myslím, že třeba tu první éru bychom dostávali třeba jenom... 15, 10, něco takového. No, právě. Řekla. Což je jako dobré, no, že dostáváš víc. Kvámo, on tady má... jsem mrtvá. Cože? Jsem mrtvá. Tě zabil? Jo. Měl meč Jediů. Aha, no tak to se nedivím. Takže jsem byla kaput a mám 100 tisíc. Nevadí. Jak nevadí, že mám 100 tisíc? Jo, počkej, to mě vadí. Tak jestli chceš, že si máš 100 táců, tak bych koupil prosím tě tady stěny. Už nemám. Ježišmaky, no. Promiň, já jsem si koupila dvakrát ten, nebo no, dvakrát jako dropper, jakože speed. Ale to nikoho nezajímá. Ale máš koupit stěny. Ne. Teď třeba je zase nějaký kluk, který furt nás tady chce chodit nechat, nebo zabíjet nás. Ježíš, no já za to. Mě třeba chodí furt zabíjet. A se tě má rád? A máš dobrý meč, tak jako zase. No a zase tě úplně těsně. A kolik stojí ty stěny? Já už je zaplatil. Aha. A kolik stály ty stěny? 40. Tak pojď koupit tady ten předek. Já už jdu. A cezdor. A se nám se furt nechodí ten dement. 60 to nemám, mám 53. No tak nic. Ne, já už jsem z té přišel, takže... Jo, takhle, zabij ho. On šel za mnou? Jo, zabo. Je, akorát se mi tam objevilo něco, co chci koupit. Dobrý. Už to jdu koupit. Dobrá, kup to. Už kup na to mám. Předek kup. Už je koupený. Paráda. Takže tyhle ty dva kluky musíme zabít. Jsem rád za to. Jdem je zabít. Pocem. Jo, já ti jdu jaký pomoct. Tady to přeskočíme. Jeden. A druhý. Jsme dobrá dvojka. Přesně tak. A jdu koupit další upgrade, hezky za 110 táců. Jo, ten už mám. Hej. To byl ten, co jsem právě koupila. A... To je hrozný, jak Makina se tady vychloubá, že má peníze a takhle. Ale ty jich určitě tolik... máš víc. Možná. Tak, koupíme teda ještě tady stěnu. Stěnu, ježíš, samý stěny. Takový zvláštní, že vlastně máte jak velkou stěnu, tak i vlastně ten domeček. Ona by jako byla taková zbytečná ta uvnitř ta stěna, když už tam jako teoreticky nikdo nemůže. Nevadí. Nevadí. Ale co je fuel tank? Nevím, ale to byl nějaký jenom bonus. Nějaký malej nicméně. To nevadí, tak to koupím. Jako k ničemu. Vypadá to, kudu to přísně. Pustý. Ale jo, určitě je to zbytečný, jo. Je, no. Ale chtěla jsem to. Maky to prostě chtěla, tak si to koupila. Přesně tak. Jo. No, já asi ještě koupím tady krásný světla. A myslím si, a teďka mi křuplo v hlavě, myslím si, že by se to mohli ukončit. Už máme tady krásné osvětlení, Mendo, už na sebe vidíme. Fuj. A myslím si, že to tady můžeme ukončit, takže další díl bude u Vendy. Ano. A budeme se snažit to vlastně celý dokončit. Ty jsi skoupil další kolektor. Já, jsle, tak počkej, to si musím koupit taky. Ne! Ne, mně chybí tisícovka, jako vážně nějakých 640 korun. Ach jo, koupím to, protože nechci být pozadu, co se týče Vendy a my to tady ukončíme. To je jedno, Maky. Chceš do držky teď nebo potom? Potom. A my to tady ukončujeme a my se uvidíme u našeho videa, co bude u Vendy určitě a...
Takže doufám, že se vám to líbilo. A mějte se krásně a čus. Čus.